Zdravím všechny, tady je Milfice, se tady vás vítám u páté části z naší Let's Play série na The Beast Inside. V minulé části jsme si prožili noční můru. Pizducha s nožem a frajer s lucernou si usmyslel, že je skvělý nápad milést na nervy. Nemluvím ani o tom Big Boy, co se objevil odnikud. Konečně jsme se vrátili domů a porafali se se ženuškou a tam právě pokračuje. Tak pokračujeme tam, kde jsme skončili, takže pecka, zase skener v ruce, už jede bomby, jo. Co ty, Emo? Co? Uděláš mi aspoň večeři, nebo něco, já jsem zatím neviděl nic, oni jak se tady hádali, ona chytla víc much, než já viděl drobků volek večeři, to je v prdeli prostě. Co? Tady něco červeného. Počkej, musíme jít tam, kde je 100%. Tak, a teď co? Já nemůžu ani impuls, levý ani pravý nefunguje. Tady bude nějaký luxusní mystery. Jumpit můžu. Odhodit tohle můžu. Ale nemůžu dělat nic se skinnerem. No, já na to přijdu. Jo. Tudy utek ten frér. Dobré. Tak, co tu ještě máme? Co to tam je? Watch out for sparrows. Co? Jack Sparrow tady byl. Hej, pecka. Jeden bombí. You're leaving me again? Are you crazy? The sheriff is on it. Let it go. The sheriff doesn't know what he's dealing with. If he really is who he says he is in the first place, he won't help anything. Don't be paranoid. The police are on our side. No one's on our side, Emma. No one. Tyhle to jsou keci. Teď nám pomáhají, ne? I když vůbec nevím, jako... Já myslím, že... Že policajti chodí po dvou. Ty vole, zase další signál, jo. Co? Naked eye? A tak se převlíkni. Au? No, pecka. Takže jdeme k nějakému mostu. Hledat traces? Já nevím, kde to je, třeba tady. Jo, pecka. Dobré. Borci, co jsme přišli? Vůbec o nic, skenujeme dál. Zjistili jsme, že špion, vole, použil lano, to je tak jediný, co vím. Takže jsme si to obešli. Ty vole, to je pěkné. Zatím jako nic moc se tady neděje. Má furt cestou, furt tady měle ty paranoický keci, vole. Jak ty vole, jak mi mohli najít, vole? Vole, co to, vole, já to nechápu, vole, brácho, ty vole. Tak, jdeme zase do kejvu. Ukaž mi to. Budeme šutit. Nějaký bet. Nějaký... Dáme si zase palici nějakým těm anomálím. OK, takže asi budeme follow the cables. Tady asi ne. Co je tady vůbec? Vypni to, vole. No shit. Tak, teď ještě modrý a zelený, jo? Takže vypínáme kabely prostě. Tak, všechny kabelíky už jsou odpojený. A mě tady docela zaráží, že ten šerif prostě on přijel. Ani tě nevyslech prostě nic, hned se šel vydat za ním, víš co? Nevím. No shit, když jsem to udělal. No. A je to. Prostě si tě nevyslech nic a já myslel, že policajti chodí po dvou, ale to je šerif, víš co, on tady ouní to město. Takže on se musel ukázat jak nejčí Frieris. Tak zjistili jsme, že ten Frieris byl v té kabině, ale tam se nedostane, je to zamčený. A tady jsem si všiml nějaký taury, víš co, tak se to půjdeme proskoumat. No, pecka. Plně nažavený. Tak co se tu děje? Nějaký anomálie? Chce to něco do čela, vole? Co? Anomaly detected, pecka, jdeme šutit. Těžký recon. Pojď mi. Počkej, vole. To není jen tak. No. Těžký sniper. Epic! Počkej, co, já jsem ho netrefil, jo, nebo jak to funguje. Jo, trefil. Dobré. Těžký sniper. No noise. Co? Žádný zvuk, ale já ho furt slyším.
No, určitě jo. Co? Jo, on hledá jako štěnice, jo, nebo co? On říkal předtím, že hledá bugs, a to, což by nedávalo smysl, kdyby si to přeložili jako brouky. Takže hledá prostě štěnice, no. No dobré, takže jdeme do té kabiny a už jako, ať už se něco děje. A je taky problém v tom, že já tuhle hru nehraju kvůli příběhu, ale kvůli tomu, abych se bál, no, jelikož oni se snaží prostě ti sem hodit ten příběh, jenže mě upřímně vůbec nezajímá, no, to je pak těžký. Pecka. Myslím, že musíme dostat sem, jo. Můžeme dovnitř? Just hope his English is better than my Russian. Motherfuckers, they know everything about us. Everything. Fuck, they've been watching our every move. Even here, where we were supposed to be off their radar. Tak jo, tože nás tady fakt někdo odposlouchával, jo. Lost. I wouldn't be so sure. Did he mention the copies? Should have thought about that before. He already knows more than we wanted him to. The handler is concerned. We've got a serious conversation ahead of us. Who's behind all this? Since when have they been doing it? If they had me exposed, why didn't they steal the telegrams before? Protože si počkali, až já se budu srát s tím puzzlem, že jo? Ale od toho je typko, víš co? Co? All three have safely arrived. Ale my jsme dva. Jo, tři, jakože ona je těhotná, jo, nebo jak tomu chápat. A mluví fakt o nás, vole. Já nevím, jak se jmenuje naše postava, tam byl Adam. Okej, okay, takže si pustíme nějaký luxusní. No, to nic není. Musíme najít asi kazetku, pécka. Je stále zmatený. Pořád nerozumí tomu, co dělám. Nechápe, prostě, že je to bezvasklo, vole, ona si myslí něco, co se mu stalo, zavolala o pomoc, no, prostě, takže to jsme my, no, takže, dobré, pecka, takže jsme v piči. Co? Librarian, ale já to nechci číst. Was contact somebody else, no, tak to je smutný, no, prostě nás tady stalkujou, no, kvůli tomu nemusím přečítat 50 papíru, ne? Co je tady nahoře? To je dobrá pracovna. Maybe I should check what this button does. Svít měsíčku svět, jo. Pecka. No pecka, no, no, tohle se mi strašně chce číst, no, to ne. Co je tohle? Židla. Jo, tady víš, co všechno vošmatal. Ten prasák, vole. Co? Asi jo. Cože jsem to sebral? Tape recorder. Ne, slide. If I want to see the image, I need to insert it into a projector. Jo, takhle. Ukaž ty snímky. Ukaž to, bracho. Co je tohle? To jsme všechno ošahali už. No, on taky. Jo, takhle. Tady se objeví kódy na ten komp. A, 3. A, 3. My už máme 3. Tři čísla už máme, potřebuji ještě čtvrtý. A tady možná na tom obrázku, že bych to viděl. No, a je to. Co, takže to jako pustilo, jo, nebo jak to funguje. Pecka, jak deal with that fucker, kde je teda ten šerif? To bych to tady celý zapálil, ne, když mají tady důkazy, co děláme a takhle. Fancy to tady je, dobré. No šerif dostal. Do prdele. Tak ty špioni asi nebudou tak hodný, jak jsem si myslel, no.
Tak sorry, šerife, nechám si auto, máš klíčky, počkej, jo. Nemáš. Ty vole, já prostě chci odjet do prdele. I finally made it to the mine, but something followed me. Pecka, takže si zase prožijeme kousek toho hrdojí části. Oh. Tvrdej. Kapitola 8. Dostaň se přes důl. In the mouth of darkness. Ne. Do prdele. Tady budeme asi chvilku díl. Ale jenom jakože, jako víš co, jo? Jenom naskok. Ty vole, mi zase využijem lucernu. Hej, tady mi to jede na 60 FPS, tady chci zůstat. Tady je to úplně pecka. Slunko nesvětí, ale nevádí. Máme strašně moc těch syrek a všeho, ty vole, tak doufám, že to tady využijem. Co? Tady jsem to kurva nezvlád. Co ti je, brácho? Co? Mého otce doli? Se stali pohřebištěm pro plno jakože lidí, víš co? It's terrible, je to strašné a nechci skončit jako oni. Musím si pamatovat jako ty klůčka, víš co? Od nějakého Gilmana notu jakože zápisníku a následovat zelené světla. Jinak se odsud nikdy nedostanu. Dobré, já jsem to fakt normálně jsem to přeložil úplně správně. Jeden bomby, pojď mi. Těžce hajpy. Co to je zase? Já už nechci číst. Tři dolníci ztratili svoje životy při explozi, no tak to je kurva smutný. Čus. Já si myslím, že proto měl nějaký důvod, brácho. No tady to určitě bude na díl, no. To nebude jen tak nějaká procházka. Tady týpci zařvali v dolech. A já nechci zomřít. Pecka. Takže borci, tady si to necháme na další část. Já vím, že dneska je kratší o dost. A aspoň víme, jak jsme se sem dostali. A příští části si projdeme tady z ty luxusní doly. Protože tohle mi přijde fakt na dlouho. Tak jo. Tak se dostaneme dál v příště. Tak díky vám všem moc za sledování, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, video, okomentovat a pokud se nejde dobrý, tak určitě zvažte. A do další části, zatím čus, brci.